Takže odskočíme teďka teda z základní umělecké školy kousek. Další činnosti to je, výborné angažované činnosti, je to swingový žestový soubor, který vznikl v tom 82. roku. Pak to jelo dál, jelo dál. A potom vznikla brezbanda, která je teďka slavná a která vyhrává. A to teďka tě poprosím, abys mě řekl, jak se s tomu dostal k tomu, k té brezbandě. No, ten název tak, takový zajímavý. Ano, ano. Tak v roku 82 jsme udělali takový žestový kvartet starších žáků. A kromě těch starších žáků, samozřejmě člověk musí vždycky myslet, že ty starší odejdou. Tak já vždycky už to takový, jako prostě mám, tak jsem si připravoval jako ty mladší. Mm-hmm. Jo? A potom vlastně jsem se dověděl, že jsou ty soutěže Bohemie a že tam potřeba, aby tam bylo nejméně osm hudebníků a to je vlastně soutěž jako celorepubliková orchestru. Tak já jsem vlastně sloučil tady starší kluky a mladší. Ti se tomu samozřejmě bránili, že nechcou tam žádné mladé kluky, ale tak jsem jich sloučil a říkám, no jak se budeme jmenovat, tak jako jsme žestě, tak jsem jako vymyslel, že to bude brazbanda. Jo? A to jsem si vlastně ani tak docela neuvědomil, že tímto vznikla docela dobrá kapela. Máme takového vlastně fantastického aranžéra, to já ty skladby nedělám, je to pan Novák z Brna, který hrával roky u pana Broma v kapele, pak dělal hudebního režiséra v rozhlasi, takže i s Mistřiňankou jsme tam točili a i u Vlada Kumpána, který je prostě fenomenální aranžér, tak jsem ho požádal. Velice jsme se tak zpřátelili, prostě říká, ano Miloši, tobe vyjdu stříc, udělám ti všechno, co potřebuješ. A musím říct, že prostě ty noty, to je půl úspěchu. My nehrajeme z žádných tištěných not, co vychází někde. My máme speciální aranžma. A Toníku, představ si, že pětkrát jsme byli laureáti koncerta Bohemia. To znamená, že jsme se dostali na koncert mezi tři vítěze. A v letošním roce, kdy já mám 60 let, jsme se stali vítězi koncerta Bohemia. A budeme hrát, teď nevím, bývá to v listopadu, kolem 17. koncert napřímo, to vysílá Vltava, ale bohužel televize na to nemá peníze a Dčko nebo Art televize to vlastně přestala vysílat a představ si, že tam účinkuje 200 mladých muzikantů. Je to prvotní, je to úžasná akce na Žofíně a na to nejsou peníze, aby to se vysílalo. Představ si. Tak je to smutné, ale tak možná... A já když se podívám ten Art, co tam vysílají, jak tam pijou, ožrali a ukazuje to, píšou za skladby, tak a těchto 200 lidí, děcek by tam mohlo opravdu být. To mě velice mrzí. Psali jsme už jako i někde, ale prostě žádná odezva nebude dneska. Možná se tam dostane Tonda Vrba z tu kamerku a udělá... Toníku, zvutě na to. No a... Zvutě a natočíme. A uděláme nádherný prenos. Na druhý den to bude na YouTube, na kanálu Tonda Vrba a základní umělecké školy Kyjov. Super, beru. Dobré, a teďka teda poslední, než teda ten krásný rozhovor tady s tebou ukončím, vznik hudebního nakladatelství. No, ano. O tom si povíkal, ale to je také důležité. Tak jo, tak ale to všechno souvisí vlastně s tou školou Mladý kavalír, když vyšla. Tak jsem to posílal a teď byly dotazy. A nemáš, prosím tě, ještě něco? Tak jsem samozřejmě jako se snažil, jo, tak mám druhý díl, přednesové etidy, přednesové skladby, strašně moc různých skladeb, prostě mladý virtuóz, jo, a mám takového garanta, samozřejmě já si na to všechno netroufám sám, pak člověk musí být aj trochu soudný, jo, a musí taky uznat, že je to potřeba, aby tu práci někdo s někým konzultoval. Takže já mám tady hudebního skladatela Laďu Studničku z Ostravy, který vlastně všechny ty moje skladby projede a on řekne, Miloši, přece v 18. století ten bas se tak nepsal, jo? Takže všechno on tyto věci popravuje a taky si toho moc vážím. Jo, a jsou rád, že s takýma lidma, jak je třeba Panovák nebo Ladě a Studnička, spolupracují.
Inspirace při tvojí práci, to určitě, je také zajímavé. Dneska, to mě zajímá, jak, kde se ti nejlépe vymýšlejí ty skladby? Tak musíš mět klidu. To se řekne, to vím docela přesně. Jako řeknu ti to tak, v dobách třeba, když jsem hrál s Mistřiňankou, tak to nikdo neví, ale já jsem všechny skladby téměř, a je toho Mňourekom, jak řeknu Slováci, napsal v autobusy. To je jo? Já jsem byl člověk, který vlastně málo spí, jo? A vždycky, když se po koncertu, všichni spali a když jsme jeli tam, třeba Staně mi dal text, nebo ze Zdeňu Baťku, mm-hmm. a prostě já, jak se usnulo, všechno jsem si prostě značil, my měli světýlko v autobusy, prostě opravdu skoro všechno jsem napsal v autobusy. Jo? Potom teď u Vlada Kumpana, zase máme chatu tady nedaleko, tak si člověk zajde a dneska už je taková nová doba, že jsou ty mobile, jo? A představ si, tak já jdu tam, máme Týnuško Pejska, tak chodím, jdeme se vyčurat někde do lesa a teď mě něco napadne, tak prostě máš mobil, zapneš si, teď jsem nedávno šel, rozumíš, po lesi, tak jsem si tak vyspivoval a vyjdu z takového lesíka, ty tam byli dřevorubci, jo, a ty na mě hleděli prostě, co to je za blázen. Tak mě bylo, tak jsem se trochu jako zastyděl, protože člověk jako tak nekontroluje kolikrát, ale tak vznikají. Ale zase na druhou stranu řeknu, že prostě mám tři mobile, mám to všechno plné, ale stejně prostě, když ti někdo donese text, tak prostě ta inspirace je momentální. Jo? Že já tam mám tolik záznamů, myslím, to má 999, samozřejmě všechno nemůžeš použít, jako, mm-hmm. jo? Ale už mám tři mobile plné, ale vždycky prostě dneska dostanu text, sednu na to. Představ si, tak včera máme teď nového tubistu, tak jsem sedl, jo, a psal jsem mu solovou skladbu, začal jsem v 7 večer, končil jsem o 3:30 ráno, mm-hmm. tady ve sklepě. Jo? A můžu říct, že jsem to tak z 90% už, jako možná podíváš se vždycky na druhý den, řekneš, že ježišmarja, tady už to, se to udělá znovu, jako, jo? Nebo nějak jinak. Jako, jo? Ale zase můžu říct, že prostě nejsou. Já znám třeba ty autory a oni, jim to strašně vadí, když někdo řekne, ty, ale tady už je to, tady opakuješ se, nebo něco. Mm-hmm. Jo? Ať to byl třeba Tonda Pavluš nebo Vlado, řekne, ty, Milošu, víš, ale toto, to je dobré, ale tady toto oprav, jako, já s ním mám problém. Mm-hmm. Víš? A to je potřeba aj tu pokoru trochu mět. Dneska já vidím takový problém, když prostě muzika má kapelníka, který začne psat a donese a myslí si, že to je prostě a nikdo se mu nedovolí mm-hmm. říct, víš? A já, no. A já právě vždycky jsem prostě byl pod tím kapelníkem a vždycky jsem si jak Tondu Pavlušem, tak Vladem Kumpánem nechám poradit o těch skladbách a možná o to je to prostě lepší. Mm-hmm. A poslední otázka, to máme maraton, skoro hodinu tady vykládáme. Rodina už na nás kýve hlavu, že máme končit. Aha. Poslední skladba. Jak vidíš slovácku dechovku? Celek. Slovácká dechovka, já si myslím, že jako má našlápnuto jako na dobro, ale myslím si, že tady je hodně lidí, kteří prostě, aniž by tu dechovku současnou slyšeli, tak mají vnuknuté, že prostě dechovku ne. Já jsem jednou přišel ze školy a cvičili jsme taky nějakou lidovky, všechno prostě, a já ti dojdu dom, mm-hmm. pustil jsem si televizi, pustil jsem si jedničku a tam byla nějaká taková reportérka a z hodou okolností se ptali, co jako poslouchá. A ona řekla, no, poslouchám všechno, ale dechovku ne, dechovka tam mě vadí. Mě to tak prostě rozhodilo. A já jsem normálně našel ty stránky a já jsem jim tam napsal, prostě proč jako se tak vyjadřuje, že já jsem učitel hudby, já ty děcka učím
jak klasiku, tak dechovku a mě to vyloženě uráží, když ona ve veřejnoprávní televizi se tak vyjádří. To je špatné, no, to je špatné. To no, ale bylo tam názory, že každý si může říct, co chce, tak jako samozřejmě si může říct, ale prostě pokud už jako je tam zaměstnaná, tak já si myslím, že to je taková laciná fráze, dechovku ne. Ale právě, že ona tu dechovku neslyšela, tak ať si přijde poslouchnout třeba kumpánový muzikanty. Vyhrajeme takovou, neříkám, že se to každému třeba líbí takový styl, ale my hrajeme takovou moderní dechovku. Jo? Hrajeme takovým prostě jinakým stylem, takovým bližším těm mladým. No teďka a... například Čechomor. Teďka to mě také může rést tady k tomuto. Ježišmane, to, no, to, nikomu, to je... Vekně k tomu, prosím tě, k tomu je... projektu. To já jsem prostě... to ještě neču, něco jsem slyšel málučko, ale zajímá mě to, protože... To je prostě neuvěřitelná záležitost, nás oslovil Čechomor. Prostě, že by s náma chtěl natočit nějaké skladbičky. Takže před rokem nám dali CDčko, nebo Karel ho říkal, uprav to, však máme to tam na YouTube. No, tak já jsem jim to upravil a pak jsem zjistil, že oni už to hrají úplně jinak všechno, tak se to muselo předělávat. Ale to je jedna, to je druhá věc. A teď jsme s nimi natočili úžasný CDčko, Nadechnutí se jmenuje. Bylo to nádherná práce ve studiu. Opravdu nádherná práce, co každý muzikant a Vlado prostě byli úplně nadšení. Teď jsme měli vystoupení v Libici, teď bude Český Krumlov. Představ si, že tam bylo 3000 lidí. To je a úžasný a potlesk ve stoje, ale nádherná muzika, ale přitom těžká. Tam je střídání dvouštrteční tak, pětištvrtní tak. Opravdu, tam jak prostě nedáváš pozor, to ti tak uteče a ti chlapi to zpívají tak úžasně, že to je úplně pro nás všechny úplně neuvěřitelné. To jsou také páni muzikanti. Páni je? Muzikanti. Také. A Vlado, co tam má za sola, prostě klobouk dolů. Těším se na to. Úžasné. Těším se na to. No a když jsme té divoké muziky, a co takový metal? No, dostanu tě na ten metal. Mě se lůbí metal, já si ho poslechnu. Zase použiju takovou možná blbou frázi. Víš, každá dobrá muzika je dobrá. Já prostě mám takový období, kdy si pustím, já třeba mě se líbí Mercury, jo, prostě... Queenie, prostě to je muzika živá, dravá, jo, prostě z toho si pustím starou Moravanku. Jo, prostě Mistřiňánku, všechno, muzika. Mozarta, prostě to je, Mozart je pro mě prostě, to je neskutečný. Jo, prostě trumpetisti, já se tady dívám na YouTube, jo, prostě jako nemám problém s žádným žánrem a pokud se mi to líbí, tak to může být opera, všechno možné, jo, prostě nebudu prezentovat, že mám vyhraněný názor. Prostě dneska musí ten muzikant, který chce jít do světa a chce mít prostor a chce psát, musí mít přehled o všem. Tak byla pěkná tečka. A já si teďka za tebou sednu, podat ti ruku, aby jsme se natočili spolu. Ty vole, rozostanem. Tak. Já ti blahopraju, tým 60. Děkuji ti moc krát. Buď zdravý, nech se ti darí. No a já budu mít 60 v lednu, takže já jsem tak starý tak jak ty. Tak přijdu s trumpetou, hodně se zahrát. Já ti budu věnovat nějakou skladbičku. Dobré, děkuji a vážení bratové, to byl rozhovor s Miloškem Procházkou, s mojím kamarádem z Kyjova, kterého si velice vážím. Děkuji za pozornost a na jeho zdraví. Já nemůžu jít autem. Vítaj. Ráno. Děkuji, už to je, jo? Už jsme... Smore, co to tam je? Pojďme, další várka.